Já teďka jdu pustit video od youtubera, kterého miluje celý můj Twitch chat. Girl and Boy Talk VX Holakis. Vždycky víte, jak se díváme na ty girl talky, boy talky. Já jsem se rozhodl, že na mém Instagramu se vás zeptám na nějaké otázky nebo nějaké vaše životní filozofie. Patří žena do kuchyně? Podle mě by ženská měla umět uvařit aspoň úplně ty... Chat, patří žena do kuchyně? Nejlepší tej. Základní věci. Nejenom ženská, ale každý. Podle mě každý by měl umět základní vařit. Maso, přílohy, nemusí mít tam vegan. Vegan. Jo. Když ta holka je veganka, je to její věc, ale moje věc je to, já nebudu s vegankou kamo, já nejsem milionář, já tam nemůžu ty bio vegan Albert věci, vole, já na to nemám peníze. Někdy se stává, že chlap raději vaří než žena a lépe, takže jako není problém, když jako v tom vztahu jako že vaří muž, ale když ta žena je třeba úplně hodnou a prostě vydělává prachy muž a ta žena fakt nic neumí, tak aspoň uvaří a aspoň si postará o toho muže prostě. Právě! Záleží případ do případu. No a to je taky na preferencích, že jo, někomu to nevadí. Jestli žena patří do kuchyně. Co? Nic, ne, já nebudu řešit menstruaci, kamo. Každý... Proč ta žena mluví, kdo jí dala právo mluvit? Jo, čet, dobré, čet, zase v klidu, jo. Vegan věci nejsou drahý. No jako nejsou, no. Teda pokud je, no jako některý samozřejmě jo, ale jinak jako ty vole, je to úplně nepřehoupne nějak extrémně moc než normální nevegan věci. Jeden girl talk, který sledu, tak se tam pořád řeší menstruace. Já jsem vždycky měla štěstí na chlapy, kteří právě, že já se to vyžívali, víš co, myslíš si, že záleží na vzhledu? Nepůjdeš v baru za Borkou nebo za typkem? Holky za typkama moc často nechodí, ale stane se to. A nejdeš pro... No jako jo, na vzhledu záleží. A ti, co říkají, že ne, tak lžou sami v sobě, protože první dojem je důležitý úplně vždycky. Jako nemůžeš být s někým, kdo tě prostě fyzicky nebude přitahovat. Prostě nemůžeš. Musí tam být vždycky vzájemné přitahování. Rozumíš mi? Když se na toho člověka podívat říci, god damn, něco jako já na tenhle chat. Prostě za někým, když se ti nelíbí. Nemáš důvod za ním jít, když se ti ani nelíbí. Samozřejmě, že jaké má ten člověk vlastnosti, počkej, jaké má ten člověk vlastnosti je důležité, ale nepůjdeš za někým, kdo se ti nelíbí. Třeba já jsem byla i s týpkem jedním, který se mi fakt jakože hnusil, jakože jak vypadal, že byl fakt jako nechutný. Prostě jsme si rozuměli, tak jsem to vždycky jakože přetrpěl. No ale není s ním muž, tak jako asi podle mě odpověděla sama teďka. Vždycky zavřela oči, ty vole. Já jsem nikdy nejela vzhled a proto žádný můj kluk nebyl hezky jako bývalý. Co je pro tebe red flag u hobby? Ježíš, já nesnáším, když někdo používá taky ten red flag emoji, ty vole. Red flag, kdo neví, tak je takové to not very good. Já nesnáším, když holky se snaží být takové ty hádavé a mít pravdu. A i když ví, že nemají pravdu, tak furt se hádat, jenom aby se hádali. Já nesnáším prostě hádavé holky, ty vole, která mě... No jako jo, to stejný můžeš aplikovat na chlapy, je tady spoustu chlapů, co se s tobou budou hádat za každou cenu. Něco jako bobry v chatu. Ten ty vole taky jako musí vždycky mít pravdu za každou cenu. To jako ty vole víš jak to je oboustranná věc. Ty vole a furt se snaží mít pravdu, zjistí, že nemá pravdu a ještě více se hádá ty vole, jenom aby se hádala. 90% holek ani nezjistí, že nemá pravdu, oni prostě žijou v té lži, nebo jim to nedojde, oni na to nemají mozkovou kapacitu. No tak co bys nechtěla, aby tvůj přítel měl nějakou vlastnost nebo něco? Vlastnost, aby byl prostě úplně tupej. Ne, tak to je prostě red flag, ty víš co je red flag. Hloupej, hloupej ten kluk prostě jako... Takže musí být menze. Jo, musí být menze. Vyžaduješ i kvete. Tak to unlucky chat, to se nedá nic dělat, to víceméně 90% chatu bylo eliminováno, unlucky hoši. IQ minimálně 145. Má chlap po každé kupovat kytku a teď mě zajímá, jaký máš názor na květiny, když ji někdo dá květiny, mně to přijde třeba úplně. Čemu jsou květiny, protože květiny, když dá ženské květinu, zaplatí za to tyhle 5 kilo úplně růže jak prase, stejně to uhnije. Co s tím? Jako hele, Sibiřané, já se nedivím, když máš tenhle názor, když jediná kytka, kterou máš, je tady tahle pravděpodobně umělá ve tvým pozadí, já to chápu. Když se o ty růže dobře staráš, tak ti reálně můžou vydržet i měsíc nebo díl. Vím, že Klára se mnou kupovala růže, které reálně vydržely jako možná i přes měsíc. Když se o ně prostě dobře starala. Stejný ostatní kytky. Květinama udělám, teďka mi hnijou jedny květiny prostě v bytě a co mám s nimi dělat. No, že ty přesně ano, já prostě nechápu ale jako, květiny. Ale já ne, že bych to nechápala, jako chápu, některým holkám to prostě udělá radost a tak dále, a tím klidně kupujou jako muži květiny, ale já osobně prostě v tom nevím. No je to taková tradice, podle mě už. Jako... Ale radosti udělají i ostatní věci. Romanticky utrhl květinu. To je skvělý argument, ale radosti udělají ostatní věci, no, jako třeba ty květiny, no. Na louce, ale se bavím o těch kytkách, které se kupují, protože mi to přijde jako úplně vyhazování peněz, jak kdyby. Ne, ale některé holky to prostě požadují. Ale... Borci, pokud po vás holka požaduje, abyste jí koupili kytku, tak vy potom můžete požadovat něco na zpátek. Žena nemluví sprostě, chlapa. Zajímavý ta holka by se měla umět.
Má Sibiřan sex? To je skvělá otázka. Chovat reprezentativně i ten kluk, jako když jí bere někam do nějaké vyšší společnosti. Ale normálně, ta... jakože doma prostě. Jako doma to je úplně jedno, hej. Okay. Doslova pokaždé, když koukáš na Sibiřana, tak nikdy neřešíš to téma, ale jen říká, že Sibiřan nemá pravdu. No i pravda, teďka řeším furt prostě, to téma. Když jsi značil, tak to máš, víš co, máš to doma a odchovej si to, když tak jako. Ale tohle je dobrá filozofie. Co jsi znašel, Tomáš, když si najdeš nějakou holku, co každý pátek, každý víkend je v klubu, ty vole, a ty si z toho zoufali. Co si znašel, Tomáš? Takovou, když začne přesně. Během toho vztahu jako chodit do toho klubu, tak to je jiné, to je jako už jako takhle, ale jako prostě našel jsi si takovou, tak takovou jí máš. Je třeba extrémně odpudí, když mi holka řekne kámo. Měla by se žena holit, ano. Každého věc, ale třeba já upřímně. Doslova každá žena, která je součástí generace Z, tak jako to slovo kámo je vžitý. Vidíš jakýkoliv zoomera před obchodním centrem, jeho slovník se pravděpodobně skládá z kámo, vole a chábře. Mě bych nemohla být prostě zarostla, jakože takhle, jako nevím, je to nepříjemné. A víš co, já to beru takhle, pokud se nechceš holit, OK, ale v tom případě nemám zájem. Ne, nehygienické, nechutné, hnusné. Čem je neholení nehygienický, nehygienický. Jako, dokud se staráš o tu část toho těla, jako umýváš si ji. Tak je to úplně v klidu, ne? Smrdíš jak prase? No to je skvělý, ale když se nebudeš mít, tak budeš smrdět i oholenej, to je jedno. Potíš se v tom a tak dále. Nejím, a jako myslím teďka zrovna na genitáliích, nemyslím teďka v podpaží, ale... Ne, to je hnusné. Já říkám jako takhle, ale je to jakože každého věc, ale upřímně já bych jako... Ne. Prostě je to na té ženě a na tom muži, on si prostě najde neoholenou. Jako. No ale co když to zjistíš, vole... Počkej, jak ty zjistíš, že je zarostla, řekneš jí ohol se a ona ti řekne ne? No tak jdeš pryč, to je pravda. Je v pohodě, když dělá vždy první kroky holka. Já jsem v životě nezažil holku, co by dělala první kroky. Smí muž říkat ženě, co má nosit za oblečení? To jako podle mě asi ne. Podle mě bych neměl říkat ženské, co nosit, ale potom záleží na situaci. Protože když jdete někde třeba do společnosti a ta ženská si vezme něco nevhodného a ty bys to té ženské řekl, tak ta ženská se může posrat. Neříkej mi, co mám nosit. A v moment ten chlap si vzal nějaké otrhané oblečení. Če, ale co když je v skutku real? A ta ženská mu řekla, no to se převleč, tak je to v pohodě. Ženský neumí řídit. Teď vám něco řeknu. Předevčírem. Tak se stalo to, že mi 5 aut řidičů mě omezilo, lomeno ohrozilo. Z toho 4 byly ženské a 5. jsem neviděl. To če, tohle je statistika přímo ze statistického úřadu v skutku. Jestli to byla ženská nebo chlap. Víš co, oni jsou statistiky, že ženy způsobí více malých nehod, ale více velkých nehod způsobí chlapy. Jenže ženské jsou strašně nepředvídatelné. S jakoukoliv ženskou jsem jel, když ona řídila. Ženské jsou strašně také lekavé. Tam něco, borka šlapne na brzdu, vole, nepodívá se za sebe. To... No ale tak to i někteří chlapi, to ale jako jo, statisticky jako můžeš jako něco říct, ale ty vole, neplatí to. To, že nespůsobíš nehodu, neznamená, že umíš řídit. Ony ženy bezpečně jezdí, až jsou nepředvídatelné. Če, to už zvládneme, zbývá ani ne polovina. Ten den jsem jel za ženskou, ona prostě z ničeho nic, uprostřed ničeho šlápla na brzdu, protože vole 300 metrů předtím bylo zpomalení ze 70 na 50. Celkově kus od kusu záleží. No tak samozřejmě. Cítím se bezpečněji, když jezdím vole s kamošema než s holkama, ale to je pouze moje osobní zkušenost. Samozřejmě všechny holky, co se na tohle dívají, tak jsou skvělé řidičky, super NASCAR sport. Ženská, která kouří, není atraktivní, není. Já jsem byl jednou s holkou, která vole kouřila. To prostě holky, které kouří, tak to tak divně smrdí. Prostě nechceš být holkou ty vole a... Jo, s tímhle souhlasím, ale to z toho důvodu, že mě odrazuje absolutně jako kouření u všech chlapů a jak ženských. Prostě ty vole, hrozně mi to smrdí u kohokoliv. Cítit se, že jsi ve f***ing hospodě, chápeš? Já jsem kouřila 2 za den, takže jsem to nějak jako nedokázala jakoby... Aha. Se do tohohle tématu zapojit, ale jsem přestala kouřit v listopadu a teďka mi to strašně moc smrdí. Domácnost uklízí obě pohlaví. Mě strašně smrdí, když někdo rozděluje, že... Kouřím melounové vapíky. Domácnost uklízí ženy, muži. Domácnost uklízí ten, jednak jestli to se je domluvím, reálný reflex. Uklízet by měl ten, kdo není ve vztahu dominantní, to znamená ten, který neřídí finanční situaci rodiny. Takže když chlap vydělává vole 100 000, je hlava rodiny a ženská je doma, kdo bude uklízet? Na druhou stranu, pokud ženská vydělává 100 000 a chlap je doma, kdo asi bude uklízet? To s tím nemá nic společného. To je jako ženská od ženský a bele... Jak já, tak Klára, jako bohužel máme takovou povahu, jakože ani jednomu z nás se jako nechce jako uklízet, ale jako, hele, my to třeba máme jako rozdělený, já si uklízím obývák, kuchyň, protože je to prostě prostor, kde trávím nejvíc času, a Klára si uklíží ložnici, protože ona tam tráví nejvíc času.
Jsem ale chtěla bych ti oponovat názorem tím, že pokud já jako vydělává více, ale baví uklízení a tak dále, tak klidně já si ti uklíží zde, tak když to nepožaduje potom muži. Ale prostě je to na vzájemné domluvě, teda pokud se nejedná o situaci, kdy ta žena nebo ten muž dělá velký hovno. Třeba já jsem byla ve vztahu, kdy jsem prostě vydělává. Jeden má víc krče na hodinu než ten druhý, ale oba tráví v práci stejné množství času, tak stejně má uklízet jen protože vydělává míň. No přesně, to je hrozná píč. Hlavně pokud se chceš ohánět tím, že jako vyděláváš víc, má uklízet ten druhý, tak jako do prdele, proč si nenajmeš uklízečku v tom případě, když jako jsou ty peníze, když ty peníze jsou až tam jako takhle velký měřítko. Uklízečky jaký nestojí bůh ví kolik a... peníze, ale musela jsem ji uklízet, že jo? Protože jsem chodila s jiným prasetem. Ne, mně by bylo blbé, kdybych byl doma. Ale jako jo, samozřejmě záleží. Třeba v naší rodině to bylo tak, že jako máma vždycky vařila, uklízela, prostě máma byla taková ta perfektní žena, prostě dělala všechno a jo, ale to prostě to nejde aplikovat vždycky prostě, ty vole, to je prostě povaha od povahy. Jo, prostě se nedá, už vůbec se to nedá aplikovat, protože mámu třeba prostě uklízení bavilo a v moment, kdy prostě někde viděla něco, co někam nepatří, nebo nějaký bordel, tak to hnedka uklidila, jo. Má. Ženská by vydělávala. Ale ne každý to tak má. Tisíc. Já třeba taky tady uklidím něco třeba jednou za dva dny a neuklízím jako denně. Já byl celý den doma na zadku a neuklidil. Mně by to bylo blbé. Ta ženská donáší domů peníze, já celý den nic nedělám, tak by mi bylo blbé neuklidit. A stejnou mentalitu by měly mít ženské. Pokud by vydělávala 100 tisíce, tak se najme uklízečku, ne? K čemu? Reálně vem si to takhle. Ty máš doma člověka, kterého živíš, který celý den sedí na prdeli a nic nedělá. Z jakého důvodu si najmeš uklízečku? Já... Jo, ale jako chápu na argument v tom, že kdyby jsi měl někoho, že jsi doma s někým, kdo fakt jako máš tam prostě doma ženskou, která nechodí do práce, nedělá jako ani nic té domácnosti, jak to potom chápu, to jako jo, je to blbý, ale i tak je to prostě hele, pokud to tomu chlapovi nevadí, tak jako ty vole no, jako proč asi ne, jako já osobně bych to asi jako nezvládl, ale to je člověk od člověka. A i tak, já třeba i když bydlím sama, tak já bych si nemohla najmout uklízečku, jelikož já nemám ráda, když někdo uklízí moje věci a takhle. Ale tak ve většině párů pracují oba, no tak pak to je na domluvě, že jo? Co by si u své holky netoleroval? Já nevím, mě se prostě hnusí prvně slovo kámo. Co bych nechtěl, aby holka byla chlupatá, jak kdy byl, když se furt chce hádat. Já znám holky, které prostě se chcou hádat, protože se vyžívají v tom se hádat. Tady jenom chci zdůraznit to, že on říká jako, co on by nepreferoval u své holky, ne, co je špatně u holek. My s Klárou hádky řešíme geniálně. V moment, kdy je jakýkoliv náznak, že by mohla být sebe menší hádka, tak se většinou jeden z nás urazí a jde do vedlejší místnosti a tím to končí. Geniální řešení. Holka chce hádat, jenom protože se chce hádat, vole. Je čo špatně u kohokoliv to. Myslíte si, že se k sobě mají víc protějšky? Většinou jsem měl něco společného s tím člověkem, chápeš? No a ty se holíš kde všude, když to vyžaduješ po dámách, takže ženy to tak moc nese. A když už tak s tím nemám sebe menší problém. Ruce bych si neholil, to je divné, vole. Nohy bych si asi taky neholil. Já jsem zjistil, že když si holíš pod pár... Teď je čas na to pustit. Proč se zase hádáme? Paží, tak to je z toho teda příjemnější, než když máš hlupané podpaží. A nechápu, proč teda holky, některé holky mají neoholené podpaží. Já s tím nemůžu být. Jak často záleží. Chodíte k zubaři? Chodím k zubaři co půl roku. Já jsem tak dva roky nebyl u zubaře. O, če, to... Zcela jistě mám perfektní chrup a není tam to... nic špatného, nebo je co? Pojdi. Že ty nechodíš na pravidelné prohlídky k zubaři? Chodím, prosím tě. Dva roky zpátky jsem byl. No jak jsem byl stejně, no. Já jsem nebyl 5 let. No jako já, ale já jsem ani nebyl na preventivní prohlídce dlouho. Já jsem naposledy byl na preventivní prohlídce, když mi bylo 18, myslím, možná ještě předtím. Což jako už jsou dobrý 2 roky, no, takže jako... Jako mohl bych asi zajít znovu na nějakou preventivní prohlídku. Jako nebylo by to asi nejvíc od věci.